Přátelé, já vás zdravím. Tak poprvé v životě dělám takhle video o filmu, jako takovou video recenzi. Je, včera jsem byl po dlouhý době, asi já nevím, po 2 letech v kině. A chtěl jsem se podívat na film, který se jmenuje Její tělo. Což už ten název je takový přiblblej, jo. Ale je to o pornoherečce, na kterou já se přiznávám, že jsem se kdysi koukal, jo. A ona pak umřela, no. V 27 letech. Nějaký nádor v mozku. Takovej vzácnej, špatný nádor. No oni dobrý nádory asi ani nejsou. A já jsem schválně si předtím nečet recenze na ten film. Protože já to mám tak, že když si někdy přečtu třeba na hospodu nebo na nějaký pivovar hodně špatný recenze, já tam pak ani nejdu. A nebo tam jdu, ale jsem takový vystrašený z toho, jako co mě tam čeká, to jako nemám rád. Takže já jsem schválně ty recenze nečet předtím. A byly 2 verze toho filmu. Jedna byla od 15 let, tam bylo míň sexu, a pak byla od 18 let a tam bylo o jeden sex víc, jako, jo, že tam byl vidět ten zásun penisu do pochvy, jo, což v tom, v té verzi od těch 15 let nebyl ten zásun, jo. Jinak jako časově to bylo stejný, protože ten zásun trval pár vteřin, jo, to bylo šup šup a jako nic víc tam nebylo a v tomhle tom byl rozdíl ty 3 roky, jako že něco bylo od 15 let, něco bylo od 18 let, tak já jsem šel na tu verzi od těch 18 let. Nevím, jestli ty verze byly stejně drahý, ale já jsem za tu jako víc pornovou, víc sexuální verzi jsem platil 275 korun, jo. Nevím, kolik stojí ta od těch 15 let, jo. Jako 275 korun už se mi za film zdá docela dost. Jinak byl jsem ve Slovanském domě, Cinema City, nebo jak se to jmenuje, to kino. A já mám takovou kartičku. A tady vždycky tam nahraješ jako členství na rok. Tak já vždycky jdu na jeden film, nahraju tam to členství a dostal jsem vždycky na ten film nějakou slevu. Já včera jsem přišel zase, že už tam nemám, že o to členství, protože jsem, jak říkám, já nechodím tak často, já už jsem tam více jak rok nebyl v kině. Tak jsem chtěl zase nahrát jako, jo, na ten rok, a že bych si rovnou koupil levnější tu vstupenku. No a najednou holčina, co sedí na pokladně, tak říká, že už to tam nedělají, že to jde jedině přes internet. Tak jako, já pak nechápu, na co tam sedí v té pokladně, jo. Když to vždycky bylo šup šup a bylo prostě jako, jo, měl jsem tam zase na rok členství nějaký, nebo já nevím, jak to říct, prostě na té kartě, jo. Najednou to nejde. No tak jako stejně už nedělají ty slevy na té kartě, nejsou tak výhodný, jo. Ona mi říkala, že bych to měl o 20 levnější. Takže když ten film stojí 275 korun, tak bych i s tou kartou platil 255, i kdybych ji měl aktivní, jo. Tak jako 20 korun, fakt, jako, sorry. To jsou 2 rohlíky v dnešní době, nebo 3 rohlíky možná, nevím. No tak tak, no, ale teďka chci říct k tomu filmu. Nebyl jsem z toho moc, jako, nadšenej, ten film byl docela odfláknutý. Režisérka, jako, byla nějaká, která prý to měla jako debut, jo, prostě první film, co natočila takhle. Tak chápu, jako, že prostě každý nějak začíná, tak přeju paní režisérce, až natočí něco příště, tak aby to bylo trošku víc koukatelný, protože tohle žádná sláva nebylo teda, jak to zpracovala. A nevím ani, jestli nemáme prostě český herečky, že jako Monika Absolonová pod pseudonymem Lea de Mae byla samozřejmě Češka. Někde od Pardubic, jo. A proč ta hlavní představitelka byla Slovenka, nevím. Fakt nechápu. Ale říkám, přeju paní režisérce, aby se zlepšovala, protože ten film za těch 275 korun nestál. Nestál, fakt, že ne.
A dneska jsem si četl ty recenze ve vlaku. Protože já jsem teďka v Klatovech, já teďka natáčím v penzionu v Klatovech, kde jsem mimochodem úplně prvním hostem, protože to je nově otevřený penzion. Takže takhle zdravím. Jsem na pokoji číslo 3, což někde tady můžu i ukázat. PČ 3, pokoj číslo 3. Nekecám, je to tak. Takže asi tak, no, dneska jsem si četl ty recenze, byly hodně špatný. Já se tomu nedivím, to prostě nikdo nechtěl poškodit ten film. Ale každý prostě z těch filmových kritiků napsal svůj názor na to. A to je ode mě asi taky všechno, já jako k tomu nemám moc co říct. Víte, jak to mám, prostě pivo, chutná a nechutná, film, líbí, nelíbí. A to je asi jak všechno. Mějte se krásně, lidi, a čau.